večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové. Musím říct, že pro mě událostí týdne je Open Card. To je ta karta, o který jsem se dočet, že měla být na parkování, na dopravu a na takový. Je na nic, ale ona skoro není. Ale stalo to 880 milionů a výnosy jsou prej nula. A náklady na tu jednu červenou kartičku jsou 2200, jsem čet. Já myslím, že tak by se měl jmenovat ten trestní spis. Open Card. A spol. Druhý, co mě zaujalo, jak je oblíbená současná vláda premiéra Fischera, já to chápu, mě je taky sympatická, je to rekordní obliba, je to tím, že není politická. Prostě oni nás neobtěžují ty řeči, ty vládní strany s tou opoziční. A hned jsem si říkal, proč to neděláme pořád, že bychom si volili nepolitické vlády? Pak mě došlo, jak by to dopadlo. To už to vidím dneska, jak by všichni říkali, prosím vás, já jsem nikdy nechtěl dělat politiku, protože já jsem typický představitel nepolitiky. A mě šlo vždycky o to dělat nepolitickou nepolitiku, ale ve vládě nakonec by tam byli ty samý. Jenom by říkali, že chtěli dělat nepolitiku, takže to asi taky nepůjde. A třetí, co mě zaujalo, že si můžete na letišti vyřídit a odbavit už úplně všechno sami. Potom, co si uděláte elektronickou letenku doma, což asi hodinu práce na počítači, tam přijdete, dáte tam ten kód, ten je asi 200-místnej, odbavíte si všechno, zavazadlo, když tak. Taky vedle stojí zaměstnanci letiště, který vám když tak poradí, že řeknou nahoru, vole, semhle to dáve. A myslím si, že jsme před branama toho, kdy i sami poletíme. Prostě se smluvíme. Jardo, tak dneska ty. Je to New York poprvé. My tady někdy nadáváme na justici, ale já bych vás rád seznámil s cenama, které se udělují ve Spojených státech, které souvisejí s justicí. Jmenují se, je to cena Stelly a souvisí to s 81 letou Stelly Liebeckovou, která kdysi se polila kávou a nakonec uspěla v soudním procesu se společností McDonald's. Tenhle případ inspiroval ty vyhlašovatele a každý rok vyhlašují nejpozoruhodnější výroky americké justice. Uvidíte, že najednou i tady to je docela snesitelný. Takže jeden z posledních pěti, jo? Kathleen Robertsonová z Austinu, Texas, vysoudila 780 tisíc dolarů za zlomený kotník v nábytkářském obchodě, kde zakopla o pobíhajícího spratka. Majitelé obchodu byli rozsudkem trošku překvapení, protože ten předmětný spratek byl syn paní Robertsonové. Další místo. 19-letý Carl Truman z Los Angeles, Kalifornie, získal 74 tisíc dolarů plus léčebné výlohy, když mu jeho soused přejel ruku vozidlem Honda Accord. Pan Truman si zřejmě nevšiml, že někdo sedí za volantem vozu, ze kterého právě kradl poklice. Další místo. Jerry Williams z Little Rocku, Arkansas, získal 14 500 dolarů plus úhradu nákladu léčení, když byl napaden sousedovým psem Beaglem. Pes byl na řetězu na dvorku svého pána za plotem. Vysouzená náhrada byla tak nízká, 14 500 dolarů, protože porotě připadal ten pes poněkud vyprovokován, když pan Williams lezl přes plot na jejich dvorek a po psovi opakovaně pálil ze vzduchovky. A teď jdeme do finále postupně. Filadelfská restaurace musela zaplatit panu Amberu Carsonovi Lancasteru Pensylvánie náhradu ve výši 113 500 dolarů, když u nich uklouzl na rozlité limonádě a zlomil si kostrč. Limonáda se na podlahu dostala několik vteřin před incidentem, kdy pan Carson chrstl do obličeje svému příteli během výměny názorů. A prosím vás, vítěz té ceny, o to byste neměli přijít. Vítězem je pan Merv Gracinsky z Oklahomy. Ten si koupil zcela nový obytný vůz Winnebago a při cestě domů z fotbalového zápasu vyjel na dálnici, nastavil automat na 130 km v hodině, přelezl ze sedadla řidiče do obytné části a vařil si kávu. Nebylo divu, že vůz opustil dálnici, havaroval a převrátil se. Pan Gracinsky se pak soudil s výrobcem, že v návodu k obsluze vozidla nebylo výslovně uvedeno, že toto se nesmí. Porota mu přiskla náhradu, prosím, držte se pevně, 1 750 000 dolarů plus zcela nový Winnebago Motorhome. Výrobce pak skutečně v tomto smyslu upravil návod k ovládání vozidla pro případ,
že by se vyskytl ještě další podobný úplný blbec a koupil si jejich víc. To by bylo pro dnešek všechno. A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Petr Svoboda. Petr Svoboda, vynikající atlet, byl jste letos druhej v soutěži atlet roku, že jo? Je to tak. Proč druhej? Protože se ukázalo, že Bára Špotáková je nejlepší. Je nejlepší. My bychom si tady ukázali, co vlastně děláte. Jestli se nepletu, tak běháte přes překážky, že jo? Ano, ano. Tady to uvidíme, to je z rozběhu, vás upozorňuji jenom, abyste to věděl. A teď už Svoboda jde vpřed. Merit naprosto získává zpátky a Petr Svoboda jasně a s přehledem dokonce na první místě. Jste vyhrál ten 13:56. Prosím vás, jak vyběháte teda překážky, jak je tady, jak se člověk k tomu dopracuje, že zjistí, že třeba tohle mu jde, to jako se zkoušejí všechny disciplíny, nebo rovnou jdete na to, že si řeknete, já budu překážkář, protože tam cítím, že mám šanci? Začíná se... Nebo já jsem začal u svého trenéra se specializovat jakoby na tu všestrannost, protože se tak začíná, aby trenér poznal, kdo na co je. No dobře, ta všestrannost, když to trenér zkouší, to znamená, že běháte, skáčete, vrháte? V podstatě zkoušíme desetibojařské disciplíny. Desetibojařské disciplíny. A jasně, já jsem začínal jako desetibojař a tím se ukázalo, že jsem sprintersko-skokanský typ. Takže jsem počkejte, no ale to se ukázalo, když už jste vyzkoušeli všechno, nebo se zjistilo, že jste sprintersko-skokanský a pak už jste to ostatní přestalo zkoušet? No to se ukáže na tréninku, jestli člověk běží a je to prostě nějak rychlý, když to trenér zmáčkne, je to rychlý, tak tím pádem, jo, je to sprinter. A že jsem... Dobře, může být náhoda blbec, že jo, jednou běžíte rychle a pak celý život sourák, že jo? Nebo to se ověřuje jako nějak, že si řekne, zaběhni mi to ještě jednou. I to se dělá si. Jo. Mně se to nestalo. No ale v kolika letech se u vás objevilo, že jste teda sprinter? Objevilo se to někdy ve 13 letech, když jsem hrával fotbal a taktika mýho trenéra tehdejšího fotbalu bylo kopejte to na Petra, on uteče a dá gol. Přitom je to zajímavý, protože jste vysoký, že jo? Ty vysoký nebývají tak rychlý zase, že jo? No, dřív to bylo takhle, že se bralo, že nízký sprinter je prostě lepší, ale... Jak dřív to bylo? No, tak... dřív to bylo, dokud nepřišla éra Usaina Bolta. To je... Bolt. Usain Bolt, to je... No, tak to je náhoda, ne? Nebo to, tak to je zvláštní, to je fenomén, ne? Teď už to je fenomén, ale ještě před, dejme tomu, 5 lety nebo 6, tak jsem byl na mistrovství světa na Jamajce, kde on poprvé vyběhnul. A byl to kluk 16 letech, který dokázal porážet už tenkrát 19 letý kluky. No já vím, no, ale to se stane, že je najednou nečekaně dlouhán dobře běhá, ale jinak ty nižší běhají líp, ne? A já jsem toho živým důkazem, že i ti dlouhý můžou běhat taky, bílý. Já jsem důkazem, že i menší můžou běhat. Otázka je, kudy kam? Já běhám takový mazaný štreky, jako. Jo, to... se snažím běhat chytře. Asi hej. No, ne, tak počkejte, ve 13 se zjistilo, že jste sprinter na fotbale. Až na fotbale. Z fotbalu vás přetáhně do atletiky. Můj učitel tělocviku, který přihlásil základní školu na Pohár rozhlasu, kde jsem, kde na základě toho, že mě viděl ve fotbale, že jsem takový činorodej a že bych to mohl zkusit, tak mě přihlásil na sprint. Tam jsem vyhrál 60 metrů a skok do výšky. A vy jste nic nedělal, vy jste normálně jenom jet, chodil ven a pak když jste běžel, tak jste vyhrál, jo? Přesně tak to bylo. Si vůbec neumím představit, no. Dobře, ale takhle to bylo, čili tam jste začal běhat jaksi sprint? Tam jsem začal, ne, přišel jsem vlastně a na základě toho, že jsem byl somatotyp jakoby rychlostně skokanský, tak se rozvíjela všestrannost v desetiboji. A... Zase, jak se rozvíjí všestrannost v desetiboji? Jakože děláte všechny ty disciplíny, jo? Ano, zkouší se všechny. Jakoby můj trenér mě připravoval na kompletní desetiboj, takže jsem zkoušel ho diskem, oštěpem. No to já taky všechno zkusím, no. A já jsem to hned nechal. Ale u mě se taky ukázalo, že to je k ničemu, taky, takže... No. Takže tohle jsme kolegové. Ale, no, ale nakonec teda se osvědčily ty překážky. A proč ne čistý sprint bez překážek? No, ono je to v dnešní době těžký, protože těch kluků v bílý pleti je tam málo a já si myslím, že ti černí kluci jsou prostě líp geneticky vybavení a... Tohle se teď říká, tahle ta teorie, to jsem si všiml, že oni jsou líp geneticky, to se začali bílí vymlouvat teďko, že jo. Jsou kroky, hele, tak říkají, no on má lepší úpony svalu. A jak jsou líp jako vybavený teda? Já se na to nevymlouvám, protože já... No, tak řekněte podle vás, co mají lepšího jako? Co mají lepšího? Jsou... Když byste teďka vzal jakýkoliv černýho kluka a postavil ho vedle mě, tak no. Už jenom poznáte, že je prostě udělaný.
je prostě... No to ale není tím, že je tmavej, že je udělaný, že jo? No ale oni to mají geneticky daný, že mají za první mají rychlejší svalový vlákno. Jak to? No to já nevím, mě to tak bylo. A vy máte pomalý svalový vlákno? Nebo to se měří jako laboratorně někde, ta rychlost? No ne, že vám změří vlákno a řeknou, ty máš pěkný olenocha teda, čo? Jsme ti dělali lejtko, ale to se to pořádno, nebo jako... Kdo měří rychlost vlákna svalový? Ne, to se neměří, je to prostě... Tak jak se to může říkat, že mají do rychlý? No ne, kdo na to přišel, že oni mají rychlejší svalový vlákno? Nějaká studie určitě proběhla, která tohle prokázala, já sám osobně nevím, já se na to nevymlouvám. Už jste to převzal slepě, jenom to učit. Ne, je to tahle, já s těma klukama běhám no. A já nejsem ten, který prohrává zatím. Takže já se na to určitě nevymlouvám, je to tak jako všeobecně daný, že je takový to pravidlo, o kterém se dobře mluví a někdo to používá určitě jako vymluvu, ale já se na to nevymlouvám. No, tak co všechno, říkáte, že mají rychlejší svalový vlákno, co má ještě jinak? No, ono je tam určitě spousta věcí. No a nevíte, jako, že jo? Bez jim jste řekli, oni to mají daleko lepší a pak se ukazuje, že jste u vlákna skončil v podstatě. Svalový vlákno a co ještě? Kotník nebo co? Předpoklady. A já teda... No předpoklady, ale no tak to je jasný, tak to bychom mohli říct o těch Etiopanech, co běhali denně s počtou, že mají jaký lepší předpoklady, by běhal s počtou, až se vytrénoval, že jo? Je to možný, jo? No, ale tak jenom to rychlejší vlákno? Já si myslím, že to bohatě stačí, protože ten sprint je vlastně jenom o tomhle. No to byste mohli dělat střední tratě, ne? To zase já nevydržím běžet, to je dlouho. Je takhle, vy jste líné jako pak? V podstatě ano, já to chcete, přiznám. Jo? No, já jsem lenoch od přírody, já kdybych mohl spát 10 nebo 12 hodin v kuse, já to spím. Takže já jsem... No to nejste lenoch, to jste fanda na spaní jako. Aktivní spáč. Ale tomu se tak říká ve sprintu, kdo chce být sprinter, tak musí hodně akumulovat energii a hodně to spát. To já dělám, nic. Nic? Mně to vypadá, že teprve se chystám na svůj první životní sprint. Já bych mohl spát a nabírat energii pořád, ale mám asi velmi pomalý vlákno. Tak tím se to vysvětluje samozřejmě. No ale počkejte, řekněte mi, jak jste se stal k těm překážkám? To tam je... To je právě ten rozdíl, protože ten sprinter by prostě nemůžu, úplně nemám to svalový vlákno, na který se teda vymlouvám. A na překážkách není potřeba? A zase my máme jako kluci bílý pleti, já to musím říkat odborně, tak je to tak, že prostě my... Máte tam nějaký rasistický poměry v té atletice? Právě že nejsou. Nejsou, ale no. No tak to vysvětlete. Takže bílí kluci to mají s překážkama, kromě toho, že mají pomalejší svalový vlákno. Tahle, prostě, mně přijde, nebo to je můj subjektivní názor, že my vnímáme líp techniku, proto jsou třeba, jsme lepší. Bílí kluci jsou lepší třeba na skok do výšky. Je to daný Rusko, Česká republika, Jaroslav Bába a podobně. Jo, potom že technika... Techniku zvládáme líp. A ono ten sprint, mně stačí být třeba průměrný ve sprintu, ale když se naučím techniku překážek, tak padám už do té uší světové špičky. Aha, no ale na druhou stranu, ta překážka jako taková, jaká je tam technika, aby si ji přeskočím a běžím dál, ne? Zjednodušeně řečeno je to tak? No a kde vy tam jako uplatníte techniku, že si řeknete, já ji vezmu zleva, jako, nebo? Ne, ten černý běží rovně. Ten je jak na motorce, ale na nou. Co je to? Bylo by super, kdyby to bylo přesně tak, jak říkáte, že se teda oběhnu zleva nebo zprava. Ale tak jako co je tam technika? Běžím, přeskočím, běžím dál? To je právě to skloubení té rychlosti s tou technikou. No ale jaká je technika? Tak já vám to vysvětlím. No, to bude to hodné. Běžím a teď? Je to, oni jsou tak rychlí, že prostě pro ně je tam... Ne, už je nechte bejt, jste plnej závisky, nechte bejt a pojďte na tu techniku nad překážkou. Běžím je překážka. Co tam mě řekněte za techniku, než se odrazím, přeskočím a letím na další? To je právě ta spojitost, ty rychlosti s tou technikou. No jakou ale? Já se odrazím a letím. Tam je tříkrokový rytmus před odrazem, před překážkou. A oni jsou tak rychlí, že prostě špatně přebíjejí překážky. Jo, tak protože rychlí. Bílí kluci si to nastaví tak od sebe, aby tam měli na svý tři bílý kroky, jo? V podstatě. On má i delší salový vlákno, hele, že to má tři a čtvrta už to vlítá. A je to a bílej ne. Ahoj! Jo? Tak to já vůbec nevěděl, že to je dobrodružství. To já bych se taky zaběhal, no. Je to zajímavý, určitě. Já bych si to nastal na dva kroky, na to byste nebyli zvyklí ani vy. To bych hrozně rád svědkem, to by bylo určitě fajn. Počkejte, a to je na tři vaše kroky, jako jo. Ano, vy byste to taky zvládl na tři. Určitě. Mám malinko kratší nohy. Mohlo by to být 2,5 a budu v brindě, že jo. A zase byste se mi posmíval. No ne, ale kdo to jako určí, jak je to daleko od sebe? To je daný. Tam jsou metry daný a jako no. tam jde právě o to, aby ten sprinter se vešel do té frekvence a zvládl to na ty tři kroky. Na ty tři kroky, ale jinak pak technika končí. Je odraz, dopad a zase raz, dva, tři, hop. No. Čili já vlastně to nemusím ani koukat, každý třetí krok skočí. Ono to od vás zní tak jednoduše, abych to hrozně rád viděl, jak to uděláte. Představte někdy na stadionu a já vám to ukážu. Raz, dva, tři, hop, raz, dva, tři, hop.
Vám to nakreslit, jestli chci. A horem jí beru. Já právě se snažím taky horem. Horem. A někdy si do ní tak šlápnu. Já ji někdy i proběhnu a je to no, špatně. No, že ji tak jako porazíte. No, někdy... Podělám na tý poslední pro lidi už. Jako jo. Já to taky zkoušel, a pak jsem se dokutálel a to už je špatně. No, ale tak vy jste dosáhl velkého úspěchu. Vy jste byl šestý, že jo? Šestý na mistrovství světa. To znamená nejlepší z bílejch, jestli se nepletu, že jo? Je to tak. Že jo? Ono právě... Vlastně nejlepší z těch, co mají pomalý vlákna. Šli jste nejrychlejší pomalo vlákna. No, ale tak bez legrace, to je velký úspěch, že jo? Pro mě určitě. No, pro mě taky. No, že jste tam byl. Ne, já jsem rád, že jste na mě pyšnej, protože no. těch Čechů je málo tahle. No, a ještě bych chtěl... Jo, abych byl lepší? A ještě, že byste to postrčil. Já právě na tom teďka vehementně pracuju a už jsem na to přišel asi, jak to mám udělat, tak se... Jo, ano. Našel jste tam nějaký rezervy. Teď jste mi poradil takový věci, že já to určitě zlepším. Ono je to hrozně jednoduchý. Vy furt leskáte, člověk? Já jsem chtěl ukázat, že raz, dva, tři, hop, tak... Jo, to, takhle, jako, jak jste, raz, dva, tři, jo. Jak jste ukazoval? Tak zvaně Krausová školka překážka. To si udělejte v bloku předtím. Raz, dva, tři, když to uděláte, určitě já vám to pomůže. Já že to určitě jednou udělám. A no. Bude to brzo. No, ale teď bychom se podívali ještě na jednu věc, do které taky děláte, to je ještě zajímavější, protože to je vidět, jak se ty naše cesty prolínají. Tady se podívejte, tady totiž zpíváte. Byla úplně mimo, prý na tvůj gol v Naganu nikdy nezapomenu. Já na bráku ping, hej, a bráka na mě bong. Všimněte si toho playbacku, jak ho chytáte. Že to není plink a nechce zůstat plonk. Když už pařit chceš. Tak, to nám stačí. Tady máte taky pomalý vlákno, malinko. Ne, je pravda, že tohle by se asi neuživil. Uživil. To jo. Se stane i zpěvákům, tak to byl váš první song asi, ne? Ne, to byl už druhý, já jsem loni taky tam zpíval. Že si nedáte pokoj. Ne, já jsem to poprvé... A vy jste se tak soustředil na tanec, že jo? No, ono to tak právě mělo být, že se jako chytím tý Moniky a nakonec jsem se tak chytil, že jsem zapomněl zpívat. Zapomněl. Byl to problém. Petr Svoboda! Dámy a pánové, naším dalším hostem je Tereza Černochová. Tereza Černochová, mladá, pohledná, nadějná zpěvačka a taky dcera Karla Černocha, to si neodpustím říct, to je můj oblíbený zpěvák. To jsem ráda. Jste ráda? Vy teď chystáte nějaký turné, viděl jsem k tomu takový zajímavý fotografie. Takovou porážku jste viděl. No, porážku? No. Prosím vás, můžete mi to vysvětlit trošku? Já jsem dostala nápad společně s mým kamarádem, fotografem Romanem Černým a make-up artistou, který dělá ty body paintingy, že bychom no, mohli to jako stránit. Jako, trošku... Bylo tam víc lidí, no, k tomu. Ne, ale já se to ostýchám, jak si popsat. Vy jste tam byla poměrně málo oblečená, skoro nahá, možná úplně nahá. A bylo to jako, že jste na porážce, nebo co to bylo? No, tak my jsme to chtěli jako, my jsme chtěli udělat propagační materiál, ne za tímto účelem, aby to bylo prvoplánovitě, jakože Černochová se prostě svlíkla, aby konečně na sebe upozornila. Ono to bylo jako... V řeznictví to vypadalo? Ne. My jsme přijeli k mojí kamarádce do Mimoně, no. Kde ona má statek, kde chová šarolský plemeno krav. Ano. A zjistili jsme, že má porážkovou místnost. Kde se porážejí? Kde se poráží, kde se vykrvujou. Dobře, to můžeme přeskočit. Přesně tak. A tam... Jste udělali fotku. Tam jsme udělali fotku, kde já jsem prostě tady klečela, měla jsem na sobě ty části... jak se tomu říká, vlastně jakoby jatečně upraveného trupu. Jatečně upraveného trupu? Ano. Ano, jatečně upraveného trupu, roštěnku svíčkovou, ořech, plec. No, to jsem právě viděl. No. A jmenovalo se to Porážka, nebo jo? Ne. Jak se to jmenovalo nějak? Tak jako napadlo nás, že když jedeme to turné, jedeme do hodně měst, takže to bude Rozkrájím se pro vás. Jo, Rozkrájím se pro vás, to je docela dobrý. No ale ona je zajímavý, že vy kromě toho, že jste zpěvačka, studujete ještě zemědělskou školu. No, tak ono to má trošičku jako znalost. To si vůbec nemůžu představit. A co studujete na té zemědělské? Já teď jsem v pátém ročníku a už mám vystudovaný chovatelství a teď studuju reprodukční biotechnologii. Vy studujete reprodukční biotechnologii? To je strašně zajímavý obor. A
A co tam jako probíráte? No. Teda kromě reprodukce biotechnologie, jako reprodukční biotechnologie, no, tak, u zvířat? U zvířat samozřejmě, ale občas taky jako i okrajově máme vynikajícího pana profesora Petra, který nás i občas zavede do toho lidského světa. Přes ta zvířátka? Ne, přes ta zvířátka. Ne, tak je to zemědělská žádná zoofilie, jako se tam... Ne, ale je to zemědělská škola, ne? Je to zemědělská škola, ale vlastně spousta věcí je jako, nebo ve své podstatě souvisí. My jsme přece jenom taky nějaký jakože živočišný druh. Jak kdo, no? Jak kdo? Tak někdo je živočich, někdo je dobytek. Jste to zjednodušila pěkně. A dobře, no a to kdybyste vystudovala, tak někdo budete... Někdo třeba za krávu. Ano, ano. Vlastně dá se těch zvířat takhle najít hodně. A kdybyste to vystudovala, tak vy budete co? Inženýr zootechnik, nebo jak se to dneska jmenuje? Ne, tak budu inženýr. Hmm. A můžu tam prakticky v popisu mít... Inženýr reprodukční biotechnologie nebo inseminátor. Jo, inseminátor, to už trošku začínám vědět. To je strašně vtipný, že mě maminka prosila, když sem půjdu, abych o tom nemluvila. A už zase o tom mluvím. Bohužel to je jediný, co mě zajímá. Takže pozdravujte, ale to na tom my neprůderní nevidíme nic špatného, ne, protože i inseminace se vyvíjí. Ano. A jak to vypadá dneska s inseminací? Proti dřívějšku. Dřív to bylo velmi primitivní, co já pamatuju. Já to studuju 2 roky, tak no to je hodně, to já tak dlouho nestudovala. Nepamatuju. Cože? 30 let zpátky, to si opravdu nepamatuju, ne, já jak se to dělalo. Já myslím teďko, jak se to, ty poslední trendy, jaký jsou v těch inseminacích, protože tam to bylo takový vachlatý v jednom období. Trendy, umělý oplodňování. Čili je to úplně stejný. Je to furt stejný. Furt no. Stejný. Čím dál umělejší, ne? Čím dál umělejší, teď už jsou na to i takový jakože sondy a kamerky, že už vlastně člověk jakoby to tak jako řídí, vidí to na obrazovce, kam všechno čili jako strká. Čili se přijde ke ztračeně, uměle se oplodní, ano. A rovnou se pozoruje to telátko. No to ne. Ona o tom ani neví, my máme jako, ale kamery. Naštěstí jako ta dílka toho tý březosti je pořád jakoby stejná. To zůstává. Teď jsme se bavili o klonování, je to strašně zajímavý. Klonování? No, co ovce Dolly a nejvíc, no nejvíc Dolly, mě no. Pobavilo, že jí ten pastevec pojmenoval Dolly po Dolly Parton. No. Po té zpěvačce prsatý. Aha, já myslím po Baster. Ne, ale, ne. No tak když jí naklonoval, tak asi proto jí dělal možná. Asi, ale jo, na druhou stranu, ne, ale no. Je tam něco tak moderního v rámci toho, že studujete zemědělskou školu, že si říkáte, to je pokrok. Třeba počítače. Asi ne. Já to spíš beru tak, že vlastně to je jakoby věc, která se nás velmi týká, aniž bychom jako to věděli, že prostě člověk každý den jako má hlad, chce prostě něco jíst, pohybuje se v nějakém prostředí a mě to prostě zajímá. A proto jsem, nejdřív jsem na tu školu šla kvůli koním a pak jsem vlastně zjistila, že mě jakoby na tom zajímá hodně jiných věcí. Měli jsme třeba mlíkařství, měli jsme zpracování živočišného produktu, kdy třeba člověk ví, když jí párek, tak co vlastně jí. To nevím, jestli by mě to nerušilo. No to... Já to vím a mě to neruší, protože je to prostě dobrý. No ne, ale tak co je v párku, vím zhruba taky, co tam je? Škrob. Škrob? Mm. No snad ještě něco jinýho, ne? Možná nějaký takový kousíček masa. Jako tam je hlavně škrob? Proč se tomu říká párky, ale škropárky? To... No a mělo na vás třeba nějaký vliv váš pan otec? Jako, že jste... Strašný. Jo? Myslím si, že jo. On, to mě docela mrzí, že už to jako netuší, ale on vždycky hrozně si přál, abych jako pochopila, že country muzika je hezká věc. A já jsem prostě vždycky byla proti a teď už se vidím, jak prostě třeba... Občas najednou. Za těch 20 let budu sedět s těma 2 kytaristama. Jo? No. Myslíte, že taky vám to přijde? Asi jo, narazím si kloubrce. No ne, ale tak on, když si zpíval jaksi moderní muziku a pak postupně asi inklinoval ke country. Jeho to vlastně začalo bavit v 80. letech, kdy hrál s Jirkou Brabcem v country beatu. Pak vlastně ho začal bavit jako swing, pak přišlo období muzikálu a vlastně ke country se vrátil teď. No a vy jste byla těma... v tom spořádaná dcerka, jakože... Jste uctívala otce, nebo jste byla taková ta revoltující? Já jsem ho uctívala a uctívala jsem jeho názor, ale byla jsem jako velmi sveřepá. No, že on mě vždycky jako chtěl poradit a já jsem ho vždycky poslala. To ale patří. Jako... Jak říkal asi jo, můj asi otec, jo. Ušetříš strašného času, když na některý moje rady dáš. Promarnil jsem ho. Přesně tak. No. To je, jako, teď bych byla šťastná, kdyby mi občas
něco řek. Strašně mi to chybí. A vy byste byla teda ta inseminátorka, nebo co byste byla? Tak v dnešní době, jako, co člověk může dělat? Může dělat nějaký management. Management může... krav, jako? No, tak, kravína? No jasně, to je velmi... Posílá stračeny doleva, delata budou vpravo a pomanaging. Takovej spočítat, takový obrat stáda. To není jen tak. Obrat stáda? No, kdy naskladnit, vyskladnit, kdy vám to začne rodit, kdy to musí být na porodně, před porodem. Vy myslíte to, já myslel na mlíko, vy myslíte na mladý, jako? No tak, jako, i na tom mlíku, jak máte laktační křivku nějakou, no, no. Tak když víte, musíte vědět, kdy zapravnout. Kolik denně dává, kolik dává mlíka, ne? No to jo, ale tak no. Když začne rodit, tak co? No tak má přestávku. No tak to už malej, právě... ne? No to ne. Malej cucá pár hodin nebo den. No a pak už dostane zase... mléčnou náhražku a zdar. On dostane náhražku? Jo, pak je v takový boudičce hezký. Venku. Ježišmarja, tam už si ho fotí řezní. Ano. Ale... On jenom den dostane mlíko a ona pak už zase dává mlíko a on no, dostane bovníčku. Ona se tak jako rozdojuje zase. Jo, ona z toho. No a teď si vemte, že musíte se synchronizovat řídí, že jo, abyste je všechny jako zapustil. Co musím se synchronizovat? Řídí, no. Těm krávám? No. Jako děvčata. Příští týden. Holky, přijedeme. To na vás musí přijít. Prosím vás, jak se dá zvířatům synchronizovat říje? Tak hormonama. No, to je strašný. No. To se jim takhle synchronizuje? No. Takže oni pak mají všechny stejnou dobu říje? No, se zapustí a mají stejnou dobu porodu. A přijedou inseminátoři autobusem, jo? 30 inseminátorů. Vybalají pipetky, rukavice. A zas, jo, opravdu to tak je? No jo. A zas odjedou a tam se pak narodí 30 let najednou? No. Tereza Černochová. Sometimes I wonder where I've been, who I am, do I fit in, make believing is hard alone, out here on my own. Rising star to guide me far and shine me home out here on my own. And when I'm down and feeling blue, I close my eyes so I can be with you. Oh baby, be strong for me and baby be the tears I've never shown out here on my own. But when I'm down and feeling blue, I close my eyes so I can be with you. Not win, but I can be thrown out of here on my own, on my own.
Tereza Černochová. Dámy a pánové, naším dalším hostem je Daniel Vaněk. Pane Vaňku, jak byste se přesně nazval, měl bych říct pro nás lajky, specialista na DNA. Forenzní genetik možná. Forenzní genetik. A to je cizí slovo? Není tak úplně cizí, ale co znamená forenzní? Já ten příklad by byl aplikace vědy pro vysvětlení nějakých otázek spojených s právním systémem. Takhle jednoduše. To je takhle jednoduchý právě, no. Jak jste to říkal? Aplikace vědy pro vysvětlení otázek. Aplikace vědy pro vysvětlení otázek. Otázek spojených s právním systémem. Kdo to udělal třeba, kdo nechal kde jak. Vyšetřovačka. Zjišťovačka. No, ale vy pracujete vlastně s DNA. S deoxyribonukleovou kyselinou, přesně tak. Četl jsem, že se stane, že táta ráno jde do práce, vytrhne srdce vlásek, nenápadně dá to na DNA a zjistí, že není jeho dcerka. Jde to z vlasu? Jde to ze všeho. Jde to ze všeho? V zásadě ta metoda je tak citlivá, že nám stačí, nevím tomu, 10 buněk. To je hrozně buněk. Málo. My když na sebe mluvíme, tak já na vás jedním slovem prsknu 100 buněk. A vy na mě proč třeba... to děláte? Já za to nemůžu. V období prasečí chřipky jste mě zaházel buňkama. Já jsem vám chtěl tu nezdárek roušku. Jste mi chtěl přinést roušku a místo jste mi dal 500 buněk už teď? Mnohem víc. Dobře, povídejte. Krásná rouška s filtrem FFP2. No. Já to objednal, oni řekli, to dodáme po Vánocích, ty kontakce hrozně moc lidí, jak se omlouvám, no. Ne, tak nevadí, já si od vás ty buňky vezmu a já vám dám na opatru svoje. Dobře, díky, svoje. Já si to pak namožím. Taky jo? No, ale vám stačí cokoliv, teda říkáte 10 buněk, no, ale tak na čem jsou možný ty stopy? Tak, tady tohle... z toho otisku setřu a... To stačí. A to se používá při tom vyšetřování, že jo, zejména ty stopy. V zásadě vy, pokud byste se pohyboval na nějakém místě činu a nechtěl jste zanechat stopu, tak to téměř nejde. To nejde. Odpadávají buňky, že jo, takhle jak spolu mluvíme, já tady nechám prostě hromadu svých buněk, vy je neuvidíte. To nevím, jestli nejste jediný, kdo tohle to. Zatím tady nikdo nic nikdy nenechal. Vy to jenom nevidíte. No ne, nevím, jak nejsem slepej, že jo, ale že jste jako tady takhle buňkařili leta. Určitě. Z hlediska DNA? Ten... Zkuste si promítnout starý pořady, že teďkom ty lidi sedí vyš. Jo, jak je to tady nastlaný na tom. Jo, jak je to nastlaný buňkama. To je plný buněk po těch, co tu byli, jo. A tak ty buňky odumírají taky, ne? No, právě ty, jak odumřou, tak oni odpadnou. No, projdou takzvanou apoptózou, programovanou buněčnou smrtí a odpadnou. Dobře, a já když tady dělám tohle, tak jak dlouho vy z toho můžete zjistit, že jsem to udělal? Ve chvíli, kdy to vyschne a nebude to zamíchaný s jinou DNA, s mojí, teďka už nevím, kde jsme se... No to je jedno, prostě máme tady takovou matlaninu, tak jste tam, ale... Tak je tam, tak tam máme tam Krause. No ale jak dlouho? No pokud je to vyschlý, nebude na to svítit UV, nikdo to nebude otírat. Jak sabe, UV z záření, no, tak to rozdíl. Tak komunisti. Ne, já jsem pomluvil. Pohostřední výbor. No, ve mně to taky. To tam vydrží na věky. A to je asi ten obrovský problém forenzní genetiky nebo kriminalistiky, že nedokážeme určit stáří ty biologické stopy. Takže... No vy víte, to je Krause, nevíte ze kdy. Ale ze kdy, nevím. Jestli to je z tečkou nebo z minulý... A to nejde zjistit? Bohužel tohle neumíme ještě. Dobře, takže ale... Tím jde potom krásně manipulovat místo činu. Kdybyste chtěl na někoho něco navíc, si pokouříme, vemete nedopalky, pak půjdete vykrát sámošku a hodíte tam ten vajgl a... Tak. Ten váš. No jistě. Nebo budete říkat, já ho tam viděl. Já jsem takový blbec, abych omylem hodil svůj. Ještě bych se natáhl do maléru. Ale, no dobře, ale stačí teda vlast třeba opravdu na určení otcovství? Opravdu toho materiálu je tam dost. Zase ne všechny laboratoře jsou schopni ten vlast zpracovat. Ano. Ale my děláme hlavně i takový ty historický vykopávky, starý kosti. Prosím a podobně. Prosím vás, to jsem koukal taky, že se dělá. A vy taky v tom pracujete, no, že jo? No, my jsme to vymysleli, jak to z těch kostí vůbec dělat. A který kosti jste našli vy, nebo začali dělat vy? No, já jsem začal dělat nejvíc kostí v Bosně a Hercegovině na masových hrobech. Identifikace, tam toho bylo hodně toho materiálu. A teďkom takový jako asi nejslavnější, kdo u nás byl v laboratoři, byl pradědeček. Vévodů z Oldenburgu, ze kterých zešli i dánský králové a car Nikolaj a podobně. A toho jsem chtěl taky přinést ukázat zkumavce, ale to mi zase zakázal laboratoř, že nemám informovaný souhlas, protože to je citlivý osobní údaj.
A takže bych to se neměl nosit. Ale teď si ty osobní údaje o kom? No, o tom člověkovi. Až pokud, a pokud nemám já pra, no, ten by ale zákon platí pro všechny. Prostě pokud nemám písemný souhlas, že ho můžu ukazovat. Ale přece jenom. No máme zákon, nemám souhlas, jsem taky nenosil. Ten ho nedá ten na člověka. Já jsem ho přemlouval, říkám, budeš v televizi, ale nebyl jsi v český. Jo, v český. Byl jsi v Německu. Četa jedna. Nedal. Ty naší nedal, takže jsem... Nedal, no ale tak tohle to z těch kostí to čtu často, že se zjišťuje. To taky je jedno, prostě když jsou tam nějaký úlomky a najde pokud, se něco... Pokud ta kost zůstane víceméně nějak pohromadě není rozežraná, měli jsme štěstí, že ležela v dobrý písčitý půdě. A kde třeba... jste tohle našli, třeba tuhle kůstku? No tady tuhle kůstku, no to byly takový pahylky, ono to vypadalo jako... Snělý dřevo, nakonec mi zjistili, že to je super tvrdý a já mám takový diamantový kotoučky, kterýma to řežu. No a ty se lámaly jako oplatky, jo. Aha, takže jste začali se zaobírat, co to je. Takže jsme si říkali, nejenom je to hrozně tvrdý, tam by ta DNA mohla zůstat zachovaná a zůstala. Ale úplně nejstaršího člověka máme, myslím, neolitického zemědělce, jehož DNA. Neolitické zemědělce? Takže nějaký 12 000 let starýho. Zakladatelý seminář. To je ten, který přišel s těma kravkama a... Ten to ještě dělal všecko sám. Byli, a učil ty lovci a sběrače, že taky tam obdíva, že se nemusí honit ty... No že nemusíme mít ty úpony, aby jsme dohonili toho. Vás to úplně rozbudá celou kouka. Ale jak přijete na to, že je z neolitu? No, to nám řekli ty antropologové a archeologové. On se podívá, řekne neolit. Oni si tam vyvrtali kousek, dali to na analýzu a podle analýzy stroncia nebo nějakých jiných prvků to odhadli, že to je... To bylo i v Cimrmanovi. No tam narodil se 1920 plus minus 1000 let. Ano, tak takhle to je. Ale nějak si to představuju. Já vždycky tím žastu, jak se řekne, tak prosím vás, tohle je první stopa, tohle je chleba z roku 1315. A všichni se tváří, že to je hotový, je podložený. Já si říkám, kdo na to přišel, jaký jsou ty důkazy, ale to jsou ty forenzní vědci, kteří právě na ty otázky aplikují tu vědu, ten svůj obor, k tomu, aby si vyřešili tady ty problémy. No, ale DNA není tak dlouho. Jak je dlouho DNA? Že se ví, že DNA může vést takovým... Tak to udělalo to, ty první pokusy byly v roce 85-86, první případ ve Velké Británii a poměrně rychle se to začalo dělat i u nás v Československu. Teď jsem čel, že si můžu nechat udělat test DNA a že vy mě řeknete, nebo jiný forenzní věci, kdeže je nejvíc lidí mě podobných podle DNA? Jo, tohle, jo, odkud pocházejí vaši předkové, geografický původ, nevím, Blízký východ, subsaharská Afrika. Možná budeme bratranci anglosasové, já nevím. Hned se ke mně nehrňte, ale já to mám, čili já když to mám, tak když to mám... Když mi to ukáže, tak já se na to můžu uknout. To je Británie. Tak. A porovná se to s databázem a to najdeme vaše bratrance. Počkejte, to ty lidi, co mají podobný DNA, to jsou místa, kde mají lidi prostě podobný DNA teda? Jo. Jako lokality? Jednu část Y chromozom, určitý úsek na Y chromozomu mají podobný, proto se předává tak jako příjmení. Váš tatínek Kraus vám předal nejenom Y chromozom, ale i toho Krause a vy jste to zase předal na kluky, na toho... Pardon, Y chromozom chápu a Krause? No, příjmení. Jo takhle, to jo, se jméno. To jde spolu. Já myslel, že mám ještě nějakou buňku jako Krause. Ne. A u nás... Y chromozom, Kraus buňku. A vlastně, my když s tím máme nějaký starý kosti, tak se i snažíme zjistit, jestli ten člověk žil v té lokalitě a podobně, že to porovnáme s tou současnou populací a můžeme se i dostat k tomu, že najdeme jeho žijící bratrance, no. Žijící? No, tak jeho, jo. To může být někdy hrozný. Ale tak... No a máte nějaký příklad třeba nebo český populace, jak se to tak skládá, nebo na co to... Jo. A jak to vypadá? Dobře, jo, to se rád. No ne, ale odkud je většina lidí, nebo jsou tam nějaký... Je tady Mišuňk, je tady taková 30%, taková jedna skupina, taková slovanská, se říká, ale ona to není tak slovanská, oni tu mají i vikingové a podobně. Jsou to v zásadě lidi, kurganská kultura, co ty jezdili na koníčkách a se proháněli po stepích. Jo, před těma 10 000 lety. A jsou to lidi, kteří tady byli už v době, kdy byla poslední doba ledová, vrcholila, takže se to stáhlo do nějakých útočišť. A těch je 30%, asi říkáte. 30%, no. Pak to jsou takový ty západoevropani, pak kterých je hodně okolo Atlantiku. Čili aspoň tohle bych mohl zjistit, jestli jsem od těch koničkářů, nebo spíš takhle z Atlantiku, od Atlantiku. To se zjistí z toho? To se zjistí a tam najdeme ty vaše bratrance a... A vy mě řeknete dneska, a já vám že řeknu, nejvíc lidí z takovouhle DNA u Osla. Přesně tak. A takhle to, já jsem taky zjistil, že mám nejvíc bratranců Sever Dánska, jich Švédska. Vy máte Sever Dánska, to máte dobrý. To mám, docela jsem si uměl vybrat. To jste si ulevil, ne? Docela. No mohlo to být horší. No to jo, to výběr je dost rozhodný někdy.
A kde se tohle zadává? Jakože přišel a řekl, prosím vás, já bych se potřeboval vyjasnit. Já mu pak dám telefon a tam si to zadá. No ale dá se to dělat pro normální občany taky? No, teď, jo. My to děláme hlavně pro ty staré kosti, aby jsme zjistili vůbec něco o těch, odkud přišli. To je to, co nás zajímá. Až budou všechny hroby hotový, tak naše to dělat živý. Tak to na živý asi nedojde, ale ne. Daniel Vaněk! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za chvíli na Skanou, u tady divadle Ponec, anebo u televizních obrazovek a uvolněte se, prosím. Dobrý večer, dámy a pánové. Musím říct, že pro mě událostí týdne je Open Card. To je ta karta, o který jsem se dočet, že měla být na parkování, na dopravu a na takový. Je na nic, ale ona skoro není. Ale stalo to 880 milionů a výnosy jsou prej nula. A náklady na tu jednu červenou kartičku jsou 2200, jsem čet. Já myslím, že tak by se měl jmenovat ten trestní spis. Open Card. Aspol. Druhý, co mě zaujalo, jak je oblíbená současná vláda premiéra Fischera, já to chápu, mě je taky sympatická, je to rekordní obliba, je to tím, že není politická. Prostě oni nás neobtěžují ty řeči, ty vládní strany s tou opoziční. A hned jsem si říkal, proč to neděláme pořád, že bychom si volili nepolitický vlády, pak mě došlo, jak by to dopadlo. To už to vidím dneska, jak by všichni říkali, prosím vás, já jsem nikdy nechtěl dělat politiku, protože já jsem typický představitel nepolitiky. A mě šlo vždycky o to dělat nepolitickou nepolitiku, ale ve vládě nakonec by tam byli ty samý. Jenom by říkali, že chtěli dělat nepolitiku, takže to asi taky nepůjde. A třetí, co mě zaujalo, že si můžete na letišti vyřídit a odbavit už úplně všechno sami. Potom, co si uděláte elektronickou letenku doma, což asi hodinu práce na komputeru, tam přijdete, dáte tam ten kód, ten je asi 200-místnej. Odbavíte si všechno, zavazadlo, když tak. Taky vedle stojí zaměstnanci letiště, který vám když tak poradí, že řeknou nahoru, vole, semhle to dáve. A myslím si, že jsme před branama toho, kdy i sami poletíme. Prostě se smluvíme, Jardo, pak dneska ty, je to New York, poprvé! My tady někdy nadáváme na justici, ale já bych vás rád seznámil s cenama, které se udělují ve Spojených státech, které souvisejí s justicí. Jmenují se, je to cena Stely a souvisí to s 81-letou Stely Liebeckovou, která kdysi se polila kávou a nakonec uspěla v soudním procesu se společností McDonald's. Tenhle případ inspiroval ty vyhlašovatele a každý rok vyhlašují nejpozoruhodnější výroky americké justice. Uvidíte, že najednou i tady to je docela snesitelný. Takže jeden z posledních pěti, jo. Kathleen Robertsonová z Austinu, Texas, vysoudila 780 000 dolarů za zlomený kotník v nábytkářském obchodě, kde zakopla o pobíhajícího spratka. Majitelé obchodu byli rozsudkem trošku překvapení, protože ten předmětný spratek byl syn paní Robertsonové. Další místo. 19-letý Carl Truman z Los Angeles, Kalifornie, získal 74 000 dolarů plus léčebné výlohy, když mu jeho soused přejel ruku vozidlem Honda Accord. Pan Truman si zřejmě nevšiml, že někdo sedí za volantem vozu, ze kterého právě kradl poklice.
Další místo, Jerry Williams z Little Rocku, Arkansas, získal 14 500 dolarů plus úhradu nákladu léčení, když byl napaden sousedovým psem Beaglem. Pes byl na řetězu na dvorku svého pána za plotem. Vysouzená náhrada byla tak nízká, 14 500 dolarů, protože porotě připadal ten pes poněkud vyprovokován, když pan Williams lezl přes plot na jejich dvorek a po psovi opakovaně pálil ze vzduchovky. A teď jdeme do finále postupně. Filadelfská restaurace musela zaplatit panu Amberu Carsonovi Lancasteru Pensylvánie náhradu ve výši 113 500 dolarů, když u nich uklouzl na rozlité limonádě a zlomil si kostrč. Limonáda se na podlahu dostala několik vteřin před incidentem, kdy pan Carson chrstl do obličeje svému příteli během výměny názorů. A prosím vás, vítěz té ceny, o to byste neměli přijít. Vítězem je pan Merv Gracinsky z Oklahomy. Ten si koupil zcela nový obytný vůz Winnebago a při cestě domů z fotbalového zápasu vyjel na dálnici, nastavil automat na 130 km v hodině, přelezl ze sedadla řidiče do obytné části a vařil si kávu. Nebylo divu, že vůz opustil dálnici, havaroval a převrátil se. Pan Gracinsky se pak soudil s výrobcem, že v návodu k obsluze vozidla nebylo výslovně uvedeno, že toto se nesmí. Porota mu přiskla náhradu, prosím, držte se pevně, 1 750 000 dolarů plus zcela nový Winnebago Motorhome. Výrobce pak skutečně v tomto smyslu upravil návod k ovládání vozidla pro případ, že by se vyskytl ještě další podobný úplný blbec a koupil si jejich vůz. To by bylo pro dnešek všechno. A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Petr Svoboda. Petr Svoboda, vynikající atlet, byl jste letos druhej v soutěži atlet roku, že jo? Je to tak. Proč druhej? Protože se ukázalo, že Bára Špotáková je nejlepší. Je nejlepší. My bychom si tady ukázali, co vlastně děláte. Jestli se nepletu, tak běháte přes překážky, že jo? Ano, ano. Tady to uvidíme, to je z rozběhu, vás upozorňuji jenom, abyste to věděl. Tak. A teď už Svoboda jde vpřed. Merit naprosto, naprosto získává zpátky a Petr Svoboda jasně a s přehledem dokonce na prvním místě. Jste vyhrál ten 13.56. Prosím vás, a jak vyběháte teda překážky, jak je tady vidno, jak se člověk k tomu dopracuje, že zjistí, že třeba tohle mu jde, to jako se zkoušejí všechny disciplíny, nebo rovnou jdete na to, že si řeknete, já budu překážkář, protože tam cítím, že mám šanci? Začíná se, nebo já jsem začal u svého trenéra se specializovat jakoby na tu všestrannost, se tak začíná, aby trenér poznal, kdo na co je. No dobře, ta všestrannost, když to trenér zkouší, to znamená, že běháte, skáčete, vrháte? V podstatě zkoušíme desetibojařské disciplíny. Desetibojařské disciplíny. A jasně, já jsem začínal jako desetibojař a tím se ukázalo, že jsem sprintersko-skokanský typ. Takže jsem počkejte, no ale to se ukázalo, když už jste vyzkoušeli všechno, nebo se zjistilo, že jste sprintersko-skokanský a pak už jste to ostatní přestalo zkoušet? No to se ukáže na tréninku, jestli člověk běží a je to prostě nějak rychlý, když to trenér zmáčkne, je to rychlý, tak tím pádem, jo, je to sprinter. A že jsem... Dobře, může být náhoda blbec, že jo, jednou běžíte rychle a pak celý život soudák, že jo. Nebo se... to se ověřuje jako nějak, že se řekne, zaběhni mi to ještě jednou. I to se dělá asi. Jo. Mně se to nestalo. No ale v kolika letech se u vás objevilo, že jste teda sprinter? Objevilo se to někdy ve 13 letech, když jsem hrával fotbal a taktika mýho trenéra tehdejšího fotbalu bylo kopejte to na Petra, on uteče a dá gol. Přitom je to zajímavý, protože vy jste vysoký, že jo, ty vysoký nebývají tak rychlý zase, že jo? No, dřív to bylo takhle, že se bralo, že nízký sprinter je prostě lepší, ale... Jak dřív to bylo? No, dřív to bylo, dokud nepřišla éra Usaina Bolta. To je Bolt. Usain Bolt, to je... No, tak to je náhoda, ne? Nebo to, tak to je zvláštní, to je fenomén, ne? Teď už to je fenomén, ale ještě před, dejme tomu, 5 lety nebo 6, tak jsem byl na mistrovství světa na Jamajce, kde on poprvé vyběhnul. Hmm. A byl to kluk 16 let, který dokázal porážet už tenkrát 19-letý kluky. A no já vím, no, ale to se stane, že najednou nečekaně dlouhán dobře běhá, ale jinak ty nižší běhají líp, ne? A já jsem toho živým důkazem, že i ti dlouhý můžou běhat taky, bílý. Já jsem důkazem, že i menší můžou běhat. Otázka je, kudy kam? Já běhám takový mazaný štěrky, jako jo, to... se snažím běhat chytře. A
asi hej. No, ne, tak počkejte, ve 13. se zjistilo, že jste sprinter na fotbale. Až na fotbale. Z fotbalu vás přetáhne do atletiky. Můj učitel tělocviku, který přihlásil základní školu na Pohár rozhlasu, kde jsem, kde na základě toho, že mě viděl ve fotbale, že jsem takovej činorodej a že bych to mohl zkusit, tak mě přihlásil na sprint. Tam jsem vyhrál 60 metrů a skok do výšky. A vy jste nic nedělal, vy jste normálně jenom jet, chodil ven a pak když jste běžel, tak jste vyhrál, jo? Přesně tak to bylo. Si vůbec neumím představit, no. Dobře, ale tak, takhle to bylo, čili tam jste začal běhat jaksi sprint? Tam jsem začal, ne, přišel jsem vlastně a na základě toho, že jsem byl somatotyp jakoby rychlostně skokanský, tak se rozvíjela všestrannost v deseti boji. A zase, jak se rozvíjí všestrannost v deseti boji? Jakože děláte všechny ty disciplíny, jo? Ano, zkouší se všechny. Jakoby můj trenér mě připravoval na kompletní deseti boj, takže jsem zkoušel ho diskem, oštěpem. No to já taky všechno zkusil, no. A já jsem to hned nechal. Ale u mě se taky ukázalo, že to je k ničemu, taky, takže... No. Takže jsme... kolegové. Ale, no, ale nakonec teda se osvědčily ty překážky. A proč ne čistý sprint bez překážek? Ale ono je to v dnešní době těžký, protože těch kluků bílý pleti je tam málo a já si myslím, že ti černí kluci jsou prostě líp geneticky vybavení a... Tohle se teď říká, tahle ta teorie, to jsem si všiml, že oni jsou líp geneticky, to se začali bílí vymlouvat teďko, že jo. Jsou kroky, hele, tak říkají, no on má lepší úpony svalu. A jak jsou líp jako vybavený teda? Já se na to nevymlouvám, protože já... No tak řekněte podle vás, co mají lepšího jako? Co mají lepšího, jsou... Když, už se, když byste teďka vzal jakýhokoliv černýho kluka a postavil ho vedle mě, tak no. Už jenom poznáte, že je prostě udělaný. Je prostě... No to ale není tím, že je tmavej, že je udělaný, že jo? No ale oni to mají geneticky daný, že mají za první mají rychlejší svalový vlákno. Jak to? No to já nevím, je to tady... A vy máte nevím. Pomalý svalový vlákno? Nebo to se měří jako laboratorně někde, ta rychlost vlákno? No ne, že vám změří vlákno a řeknou, ty máš pěkný lenocha teda, čo? Jsme ti dělali lejtko, ale to se to nebo jako... Kdo měří rychlost vlákna svalový? Ne, to se neměří, je to prostě... Tak jak se to může říkat, že mají do rychlý? No ne, kdo na to přišel, že oni mají rychlejší svalový vlákno? Nějaká studie určitě proběhla, která tohle prokázala. Já sám osobně nevím, já se na to nevymlouvám. Jste to převzal slepě jenom to učit? Ne, je to tahle, já s těma klukama běhám no. A já nejsem ten, který prohrává zatím. Takže já se na to určitě nevymlouvám, je to tak jako všeobecně daný, že je takový to pravidlo, o kterém se dobře mluví a někdo to používá určitě jako vymluvu, ale já se na to nevymlouvám. No ne, tak co všechno? Říkáte, že mají rychlejší svalový vlákno, co má ještě jinak? Ono je tam určitě spousta věcí. No nevíte a... jako, že jo. Takže jste řekli, oni tam mají daleko lepší a pak se ukazuje, že jste u vlákna skončil v podstatě. Svalový vlákno a co ještě? Kotník nebo co? Předpoklady. A já teda... No to... předpoklady, ale no tak to je jasný. Tak to bychom mohli říct o těch Etiopanech, co běhali denně s poštou, že mají jak lepší předpoklady, by běhal s poštou, až se vytrénoval, že jo. Je to možný, jo. No, ale tak jenom to rychlejší vlákno? Já si myslím, že to bohatě stačí, protože ten sprint je vlastně jenom o tomhle. To byste mohl dělat střední tratě, ne? To zase já nevydržím běžet, to je dlouho. Je takhle, vy jste líné jako pak. V podstatě ano, já to přiznám. Jo? No, no, já jsem lenoch od přírody, já kdybych mohl spát 10 nebo 12 hodin v kuse, já to spím. Takže já jsem... No to ten... nejste lenoch, to jste fanda na spaní jako. Aktivní spáč. Ale tomu se tak říká ve sprintu, kdo chce být sprinter, tak musí hodně akumulovat energii a hodně spát. To já dělám, nic. Nic? Mně to vypadá, že teprve se chystám na svůj první životní sprint. Já bych mohl spát a nabírat energii pořád, ale mám asi velmi pomalý vlákno. Tak tím se to vysvětluje samozřejmě. No, počkejte, řekněte mi, jak jste se stal k těm překážkám? To tam je... To je právě ten rozdíl, protože ten sprinter byl prostě nemůžu, úplně nemám to svalový vlákno, na který se teda vymluvám. A na překážkách není potřeba? A zase my máme jako kluci bílý pleti, já to musím říkat odborně, tak je to tak, že prostě my... Máte tam nějaký rasistický poměry v té atletice? Právě že nejsou. Nejsou, no. Právě no tak to vysvětlete. Takže bílí kluci to mají s překážkama, kromě toho, že mají pomalší svalový vlákno. Ne, ono je to tahle, prostě mně přijde, nebo to je můj subjektivní názor, že my vnímáme líp techniku, proto jsou třeba, jsme lepší. Bílí kluci jsou lepší třeba na skok do výšky. Je to daný Rusko, Česká republika, Jaroslav Bába a podobně. Jo, potom, že technika... Techniku zvládáme líp. A ono ten sprint, mně stačí být třeba průměrný ve sprintu, ale když se naučím techniku překážek, tak padám už do té užší světové špičky. Aha, no ale na druhou stranu, ta překážka jako taková, jaká je tam technika, prostě ji přeskočím a běžím dál, ne? Zjednodušeně řečeno je to tak? No. No kde vy tam jako uplatníte techniku, že si řeknete, já ji vezmu zleva jako, nebo? Ne, ten černý běží rovně. Ten je jak na motorce, ale na nohu. Co je to?
Bylo by super, kdyby to bylo přesně tak, jak říkáte, že se teda objednou zleva nebo zprava. Ne, ale tak jako, co je tam technika? Běžím, přeskočím, běžím dál? To je právě to skloubení té rychlosti s tou technikou. Protože... ale jaká je technika? Tak já vám to vysvětlím. No, to je to hodné. Běžím a teď? Je to, oni jsou tak rychlí, že prostě pro ně... Ne, už je nechte bejt, jste plnej závisti, nechte bejt a pojďte na tu techniku nad překážkou. Běžím je překážka. Co tam mě řekněte za techniku, než se odrazím, překona, přeskočím a letím na další? To je právě ta spojitost, ty rychlosti no. S tou technikou. No jakou ale? Já se odrazím a letím. Tam je tříkrokový rytmus před odrazem, před překážkou. A oni jsou tak rychlí, že prostě špatně přebíjeli překážky. Jsou jo, tak protože rychlí. Bílí kluci si to nastaví tak od sebe, aby tam měli na svý tři bílý kroky, jo? V podstatě. On má i delší salový vlákno, hele, že to má tři a čtvrta už to vlítá. A, je, je to a bílej ne. Ahoj! Jo? Tak to já vůbec nevěděl, že to je takové dobrodružství. To já bych se taky zaběhal, no. Je to zajímavý, určitě. Já bych si to nastal na dva kroky, na to byste nebyli zvyklí ani vy. Toho bych chtěl být hrozně rád svědkem, to by bylo určitě fajn. Počkejte, a to je na tři vaše kroky, jako jo. Ano, vy byste to taky zvládl na tři. Určitě. Mám malinko kratší nohy. Mohlo by to být dvě a půl a budu v brindě, že jo? A zase byste se mi posmíval. No ne, ale kdo to jako určí, jak je to daleko od sebe? To je daný. Tam jsou metry daný a jako no. Tam, je, tam jde právě o to, aby ten sprinter se vešel do té frekvence a zvládl no. To na ty tři kroky. Na ty tři kroky, ale jinak pak technika končí. Je odraz, dopad a zase raz, dva, tři, hop. Ono... Čili já vlastně na to nemusím ani koukat, každý třetí krok skočí. Ono to od vás zní tak jednoduše, já bych to hrozně rád, rád viděl, jak to uděláte. Představ to někdy na stadionu a já vám to ukážu. Raz, dva, tři, hop, raz, dva, tři, hop. Já vám to nakreslit, jestli chci. A horem jí beru. Já právě se snažím taky horem. Horem. A někdy si do ní tak šlápnu. Já ji někdy i proběhnu a je to no, špatně. No, že ji tak jako porazíte. No, někdy... To dělám na tý poslední pro lidi už, jako je. Jo. Já to taky zkoušel, a pak jsem se dokutálel a to už je špatně. No, ale tak vy jste dosáhl velkého úspěchu, vy jste byl šestý, že jo? Šestý na mistrovství světa. To znamená nejlepší z bílejch, jestli se nepletu, že jo? Je to tak. Že jo? Ono právě... Vlastně nejlepší z těch, co mají pomalý vlákna. Šli jste nejrychlejší pomalovláknař. No, ale tak je bez legrace to je velký úspěch, že jo? Pro mě určitě. No, pro mě taky. No, že jste tam byli. Ne, já jsem rád, že jste na mě pyšnej, protože no. těch Čechů je málo tahle. No, a ještě bych chtěl... Jo, abych byl lepší? A ještě, že byste to postrčil, co? Já právě na tom teďka vehementně pracuju a už jsem na to přišel asi, jak to mám udělat, tak se... Jo, ano. Našel jste tam nějaký rezervy. Teď jste mi poradil takový věci, že já to určitě zlepším. Ono je to hrozně jednoduchý. Vy furt leskáte, člověk? Já jsem chtěl ukázat, že raz, dva, tři, hop, tak... Jo, to, takhle. Jako, jak jste, raz, dva, tři, no. Jak jste ukazoval? Takzvaně Krausová školka překážka. To si udělejte v bloku předtím. Raz, dva, tři. Když to uděláte, určitě já vám to pomůže. Že to určitě jednou udělám. A no. Bude to brzo. No, ale teď bychom se podívali ještě na jednu věc, do které taky děláte, to je ještě zajímavější, protože to je vidět, jak se ty naše cesty prolínají. Tady se podívejte, tady totiž zpíváte. Byla úplně mimo, prý na tvůj gol v Naganu nikdy nezapomenu. Já na bráchu ping, hej, brácha na mě bong, si toho playbacku, jako chytáte. Že to není plink a nechce zůstat plonk. Když už pařit chceš. Tak, to nám stačí. Tady máte taky pomalý vlákno, malinko. Ne, je pravda, že tohle by se asi neuživil. Uživil. To jo. Se stane i zpěvákům, tak to byl váš první song asi, ne? To byl už druhý, já jsem loni taky tam zpíval. Že si nedáte pokoj. Ne, já jsem to poprvé... A vy jste se tak soustředil na tanec, že jo? No ono to tak právě mělo být, že se jako chytím tý Moniky a nakonec jsem se tak chytil, že jsem zapomněl zpívat. Zapomněl, a... Byl to problém. Petr Svoboda! Dámy a pánové, naším dalším hostem je Tereza Černochová. Tereza Černochová, mladá, pohledná, nadějná zpěvačka a taky dcera Karla Černocha, to si neodpustím říct, to je můj oblíbený zpěvák. Jsem ráda. Jste ráda? Vy teď chystáte nějaký turné, viděl jsem k tomu takový zajímavý fotografie. Takovou porážku jste viděl. No, porážku? No. Prosím vás, můžete mi to vysvětlit trošku? Já jsem dostala nápad společně s mým kamarádem, fotografem Romanem Černým a
make-up artistou, který dělá ty body paintingy, že bychom mohli to jako stránit. Bylo tam víc lidí, no, k tomu. Ne, ale já se to ostýchám, jak si popsat. Vy jste tam byla poměrně málo oblečená, skoro nahá, možná úplně nahá. A bylo to jako, že jste na porážce, nebo co to bylo? No, tak my jsme to chtěli jako, my jsme chtěli udělat propagační materiál, ne za tímto účelem, aby to bylo prvoplánovitě, jakože Černochová se prostě svlíkla, aby konečně na sebe upozornila. Ono to bylo jako v řeznictví to vypadalo? Ne, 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 my jsme přijeli k mojí kamarádce do Mimoně, no, kde ona má statek, kde chová šarolský plemeno krav. Ano. A zjistili jsme, že má porážkovou místnost. Kde se porážejí. Kde se poráží, kde se vykrvujou. Dobře, to můžeme přeskočit. Přesně tak. A tam jste udělali fotku. Tam jsme udělali fotku, kde já jsem prostě tady klečela, měla jsem na sobě ty části, jak se tomu říká, vlastně jakoby jatečně upraveného trupu. Jatečně upraveného trupu. Ano. Ano, jatečně upraveného trupu, roštěnku svíčkovou, ořech. Plec. No, to jsem právě viděl. No. A jmenovalo se to Porážka, nebo jo? Ne, ne, ne. A jak se to jmenovalo nějak? Tak jako napadlo nás, že když jedeme to turné, jedeme do hodně měst, takže to bude Rozkrájím se pro vás. Jo, Rozkrájím se rozkrájím pro vás. Se pro dobrý. No, ale ona je zajímavý, že vy kromě toho, že jste zpěvačka, studujete ještě zemědělskou školu. No, tak ono to má trošičku takže jako znalost. To si vůbec nemůžu představit. Co studujete na té zemědělské? Já teď jsem v 5. ročníku a už mám vystudovaný chovatelství a teď studuju reprodukční biotechnologii. Vy studujete reprodukční biotechnologii? Mm-hmm. To je strašně zajímavý obor. A co tam jako probíráte? No. Teda kromě reprodukce biotechnologie, jako reprodukční biotechnologie no, tak, u zvířat? Teda u zvířat samozřejmě, ale občas tak jako i okrajově máme vynikajícího pana profesora Petra, který nás i občas zavede do toho lidského světa. Přes ta zvířátka? Ne, přes ta zvířátka. Ne, tak je to zemědělská žádná zoofilie, jako se tam... Ne, ale je to zemědělská škola, ne? Je to zemědělská škola, ale vlastně spousta věcí je jako, nebo ve svým podstatě souvisí. My jsme přece jenom taky nějaký, jakože živočišný druh. Jak kdo, no. Jak kdo? Tak někdo je živočich, někdo je dobytek. Jste to zjednodušila pěkně. A dobře, no a to kdybyste vystudovala, tak někdo budete... třeba za krávu. Ano, ano. Vlastně dá se těch zvířat takhle najít hodně. A kdybyste to vystudovala, tak vy budete co? Inženýr, zootechnik, nebo jak se to dneska jmenuje? Ne, tak budu inženýr. Hmm. A můžu tam prakticky v popisu mít inženýr reprodukční biotechnologie nebo inseminátor. Jo, inseminátor, to už trošku začínám vědět. To je strašně vtipný, že mě maminka prosila, když sem půjdu, abych o tom nemluvila. A už zase o tom mluvím. Bohužel to je jediný, co mě zajímá. Takže pozdravujte, ale to na tom my neprůderní nevidíme nic špatného, ne, protože i inseminace se vyvíjí. Ano. A jak to vypadá dneska s inseminací? Proti dřívějšku. Dřív to bylo velmi primitivní, já pamatuju. Já to studuju 2 roky, tak no bohužel... No to je hodně, to já tak dlouho nestudovala. Nepamatuju. Cože? 30 let zpátky, to si opravdu nepamatuju, já jak se to dělalo. Já myslím teďko, jak se to, ty poslední trendy, jaký jsou v těch inseminacích, protože tam to byla kvívachrla tý v jednom období. Trendy, umělý oplodňování. Čili je to úplně stejný. Je to furt stejný. Furt no. Stejný. Čím dál umělejší, ne? Čím dál umělejší, teď už jsou na to i takový jakože sondy a kamerky, že už vlastně člověk jakoby to tak jako řídí, vidí to na obrazovce, kam všechno čili jako strká. Čili se přijde ke stračeně, uměle se oplodní, ano, a rovnou se pozoruje to telátko. No to ne. Ona o tom ani neví, my máme ale kamery. Naštěstí jako ta dílka toho tý březosti je pořád jakoby stejná. Teď jsme se bavili o klonování, je to strašně zajímavý. Klonování? No, co s ovce Dolly a nejvíc, no to nejvíc Dolly, mě pobavilo, že jí ten pastevec pojmenoval Dolly po Dolly Parton. No. Po té zpěvačce prsatý. Aha, já myslím po Baster. Ne, ale, ne. No tak když jí naklonoval, tak asi proto jí dělal možná. Asi, ale jo, no. Na druhou stranu, ne, ale no. Je tam něco tak moderního v rámci toho, že studujete zemědělskou školu, že si říkáte, to je pokrok. Třeba počítače. Asi ne. Já to spíš beru tak, že vlastně to je jakoby věc, která se nás velmi týká, aniž bychom jako to věděli, že prostě člověk každý den jako má hlad, chce prostě něco jíst, ano, pohybuje se v nějakém prostředí a mě to prostě zajímá. A proto jsem nejdřív na tu školu šla kvůli koním a pak jsem vlastně zjistila, že mě jakoby na tom zajímá hodně jiných věcí. Měli jsme třeba mlíkařství,
Měli jsme zpracování živočišného produktu, kdy třeba člověk ví, když jí párek, tak co vlastně jí. To nevím, jestli by mě to nerušilo. No to... Mě, já to vím a mě to neruší, protože je to prostě dobrý. Ne, ale tak co je v párku, vím zhruba taky, co tam je? Škrob. Škrob. No snad ještě něco jiného, ne? Možná nějaký takový kousíček masa. Jako tam je hlavně škrob? Proč se tomu říká párky a ne škropárky? To... No a měl na vás třeba nějaký vliv váš pan otec? Jakože jste... Strašný. Jo? Myslím si, že jo. On, to mě docela mrzí, že už to jako netuší, ale on vždycky hrozně si přál, abych jako pochopila, že country muzika je to hezká věc. A já jsem prostě vždycky byla proti a teď už se vidím, jak prostě třeba... Občas najednou za těch 20 let růže. Budu sedět s těma dvouma kytaristama. Jo, no. Myslíte, že taky vám to přijde? Asi jo, narazím si kloubrce. No ne, ale tak on, když si zpíval jaksi moderní muziku a pak postupně asi inklinoval ke kátě. Jeho to vlastně začalo bavit v 80. letech, kdy hrál s Jirkou Brabcem v country beatu. Pak vlastně ho začal bavit jako swing, pak přišlo období muzikálu a vlastně ke country se vrátil teď. No a vy jste byla těma. V tom spořádaná dcerka, jakože jste uctívala otce, nebo jste byla taková ta revoltující? Já jsem ho uctívala a uctívala jsem jeho názor, ale byla jsem jako velmi sveřepá. No, že on mě vždycky jako chtěl poradit a já jsem ho vždycky poslala. To ale patří. Jako... Jak říkal můj otec, ušetříš strašného času, když na některý moje rady dáš. Promarnil jsem ho. Přesně tak. No. Bych byla šťastná, kdyby mi občas něco řekl. Strašně mi to chybí. A vy byste byla teda ta inseminátorka, nebo co byste byla? Tak v dnešní době, jako, co člověk může dělat? Může dělat nějaký management. Management může... krav, jako? No tak... kravína? No jasně, to je velmi... Prosím vás, stračeny doleva, telata budou vpravo, je po managing... Takovej spočíte, takový obrat stáda. To není jen tak. Obrat stáda? No, kdy naskladnit, vyskladnit, kdy vám to začne rodit, kdy to musí být na porodně, před porodem. Vy myslíte to, myslel na mlíko, vy myslíte na mladý, jako? No tak, jako... I na to mlíko, jak máte laktační křivku nějakou, no. Tak když víte, musíte vědět, kdy no, zapráhnout. Kolik denně dává, kolik dává mlíka, ne? No to jo, ale tak když začne rodit, tak co? No tak má přestávku. No to je cucá malej, ne? No to ne. Malej cucá pár hodin nebo den. No a pak už dostane mléčnou náhražku a zdar. On dostane náhražku? No, pak je v takový boudičce hezký. Venku. Ježišmarja, tam už si ho fotí řezní. Ano. Ale on jenom den dostane mlíko a ona pak už zase dává mlíko a on dostane bouvíčku. Ona se tak jako rozdojuje zase. Jo, ona z toho. No a teď si vemte, že musíte se synchronizovat řídí, že jo, abyste je všechny jako zapustil. Co musím se synchronizovat? Řídí, no. Těm krávám? No. Jako děvčata. Příští týden. Holky, to na vás musí přijít. Prosím vás, jak se dá zvířatům synchronizovat říje? Tak hormonama. No, to je strašný. No. To se jim takhle synchronizuje? No. Takže oni pak mají všechny stejnou dobu stejnou říji? No, se zapustí a mají stejnou dobu porodu. A přijedou inseminátoři autobusem, jo? 30 inseminátorů. Vybalají pipetky, rukavice. Jo, opravdu to tak je? No jo. A za zvody jedou a tam se pak narodí 30 let najednou. No. Tereza Černochová. Sometimes I wonder where I've been, who I am, do I fit in, make believing is hard alone. On my own, we are always proving who we are, always reaching for that rising star to guide me far and shine me home out here on my own. Be strong for me and maybe belong.
tears I've never shown out here on my own. But when I'm down and feeling blue, I close my eyes so I can be with you. Oh, baby, be strong for me. Baby, you belong to me. Help me, true, help me need you. Sometimes I wonder where I've been, who I am, do I fit in? I may not win, but I can be strong. Tereza Černochová. Dámy a pánové, naším dalším hostem je Daniel Vaněk. Pane Vaňku, jak byste se přesně nazval, měl bych říct pro nás lajky, specialista na DNA. Forenzní genetik možná. Forenzní genetik. A to je cizí slovo? Není tak úplně cizí, ale co znamená forenzní? Možná ten překlad by byl aplikace vědy pro vysvětlení nějakých otázek spojených s právním systémem. Takhle jednoduše. To je takhle jednoduchý právě, no. Jak jste to říkal? Aplikace vědy pro vysvětlení otázek. Aplikace vědy pro vysvětlení otázek. Otázek spojený s právním systémem. Kdo to udělal třeba, kdo nechal kde jakou... Vyšetřovačka. Zjišťovačka. No, ale vy pracujete vlastně s DNA. S deoxyribonukleovou kyselinou, přesně tak. Četl jsem, že se stane, že táta ráno jde do práce, vytrhne dcerce vlásek, nenápadně dá to na DNA a zjistí, že není jeho dcerka. Jde to z vlasu? Jde to ze všeho. Jde to ze všeho? V zásadě ta metoda je tak citlivá, že nám stačí, nevím tomu, 10 buněk. To je hrozně buněk. Málo. Když na sebe mluvíme, tak já na vás jedním slovem prsknu 100 buněk. A vy na mě proč třeba... to děláte? Já za to nemůžu. V období prasečí chřipky jste mě zaházel buňkama. Já jsem vám chtěl přinést dárek roušku. Jste mi chtěl přinést roušku a místo jste mi dal 500 buněk už tedy? Mnohem víc. No dobře, ale... povídejte. Krásná rouška s filtrem FFP2. No. Já to objednám, oni řekli, to dodáme po Vánocích, ty kvůli se hrozně moc lidí, se omlouvám, no. Ne, tak nevadí, já si od vás ty buňky vezmu a já vám dám na oplátku svoje. Dobře, díky, svoje. Já si to pak namožím. Taky pěkný. Jo? No, ale vám stačí cokoliv, teda říkáte 10 buněk, no, ale tak na čem jsou možný ty stopy? Tak, tady tohle... z toho otisku setřu a... To stačí. A to se používá při tom vyšetřování, že jo, zejména taky. Ty stopy? V zásadě vy, pokud byste se pohyboval na nějakém místě činu a nechtěl jste zanechat stopu, tak to téměř nejde. To nejde. Odpadávají buňky, že jo, takhle jak spolu mluvíme, já tady nechám prostě hromadu svých buněk, vy je neuvidíte. To nevím, jestli nejste jediný, kdo tohle to je. Zatím tady nikdo nic nikdy nenechal. Vy to jenom nevidíte. No ne, nevím, jak nejsem slepej, že jo, ale že jste jako tady takhle buňkařili leta. Určitě. Z hlediska DNA? Ten... Zkuste si promítnout starý pořady, že teďkom ty lidi sedí vyš a vyš a vyš. Jo, jak je to tady nastlaný na tom. Jo, jak je to nastlaný buňkama. Tak, to je plný buněk po těch, co tu byli, jo. A tak ty buňky odumírají taky, ne? No, právě ty, jak odumřou, tak oni odpadnou. No, projdou takzvanou apoptózou, programovanou buněčnou smrtí a odpadnou. Dobře, a já když tady dělám tohle, tak jak dlouho vy z toho můžete zjistit, že jsem to udělal? Ve chvíli, kdy to vyschne a nebude to zamíchaný s jinou DNA, s mojí, teďka už nevím, kde jsme se... No to je jedno, prostě máme tady takovou matladinu, tak jste tam, ale... máme tam krauze. No ale jak dlouho? No, pokud je to vyschlý, nebude na to svítit UV, nikdo to nebude otírat. Jak sabe, UV? UV záření, no, to rozvíjí. No tak komunisti. Ne, ale... já jsem pomluvil. Komunisti, no. Ve mně to taky... To tam vydrží na věky. A to je asi ten obrovský problém forenzní genetiky nebo kriminalistiky,
že nedokážeme určit stáří ty biologické stopy. Takže... Jo, vy víte, to je Krausa, nevíte ze kdy. Ale ze kdy, nevím. Jestli to je s tečkou nebo z minulých... A to nejde zjistit? Bohužel tohle neumíme ještě. Dobře, takže ale... tím jde potom krásně manipulovat místočinu. Kdybyste chtěl na někoho něco navlíc, si pokouříme, vemete nedopalky, pak půjdete vykrát sámošku a hodíte tam ten vajgl a... Tak. Ten váš. No jistě. Nebo budete říkat, já ho tam viděl. A já jsem takový blbec, abych omylem hodil svůj. Ještě bych se natáhl do maléru. Ale, no dobře, ale stačí teda vlast třeba opravdu na určení otcovství? Opravdu toho materiálu je tam dost. Zase ne všechno laboratoře jsou schopni ten vlast zpracovat. Ano. Ale my děláme hlavně i takový ty historický vykopávky, starý kosti a podobně. Prosím vás, to jsem koukal taky, že se dělá, a vy taky v tom pracujete, no, že jo? My jsme to vymysleli, jak to z těch kostí vůbec dělat. A který kosti jste našli vy, nebo začali dělat vy? No já jsem začal dělat nejvíc kostí v Bosně a Hercegovině na masových hrobech, identifikace, tam toho bylo hodně toho materiálu. A teďkom takový jako asi nejslavnější, kdo u nás byl v laboratoři, byl pradědeček, vévodů z Oldenburgu, ze kterých zešli i dánský králové a car Nikolaj a podobně. A toho jsem chtěl taky přinést ukázat zkumavce, ale to mi zase zakázal laboratoř, že nemám informovaný souhlas, protože to je citlivý osobní údaj, takže bych to se neměl nosit. Pardon, to je citlivý osobní údaj o kom? No, o tom člověkovi. Dám, pokud nemám... ten by ale zákon platí pro všechny. Prostě pokud nemám písemný souhlas... On je 50 let mrtvé, ale přece jenom... No máme zákon, nemám souhlas, jsem taky nenosil. Ten ho nedá, ten na člověka. Já jsem ho přemlouval, říkám, budeš v televizi, ale nebyl v český. Jo, v český. Byl jsi v Německu. Četa jedna. Četa jedna. Nedal. V té naší nedal, takže jsem... No ale tak tohle to z těch kostí to čtu často, že se zjišťuje. To taky je jedno, prostě když jsou tam nějaký úlomky a najde se něco. Pokud ta kost zůstane víceméně nějak pohromadě není rozežraná. Měli jsme štěstí, že ležela v dobrý písčitý půdě. A kde jste tohle našli, třeba tuhle kůstku? No tady tuhle kůstku, ono to byly takový pahilky, ono to vypadalo jako snělý dřevo, nakonec jsme zjistili, to je super tvrdý a já mám takový diamantový kotoučky, kterýma to řežu. Mm-hmm. No a ty se lámaly jako oplatky, jo. Aha, takže jste začali se zaobírat, co takže to je. Takže jsme si říkali, nejenom je to hrozně tvrdý, tam by ta DNA mohla zůstat zachovaná a zůstala. Ale úplně nejstaršího člověka máme, myslím, neolitického zemědělce, jehož DNA. Neolitický zemědělce? Takže nějaký 12 000 let starýho. Takže to je ten, který přišel s těma kravkama a... Ten to ještě dělal všechno sám. A učil ty lovci a sběrače, že taky tam obdíva, že se nemusí honit ty... No že nemusíme mít ty úpony, aby jsme dohonili toho. Vás to úplně rozbudá celou kouka. Ale jak přijete na to, že je z neolitu? No, to nám řekli ty antropologové a archeologové. On se podívá, řekne neolit. Oni si tam vyvrtali kousek, dali to na analýzu a podle analýzy stroncia nebo nějakých jiných prvků to odhadli, že to je... To bylo i v Cimrmanovi. No, tam narodil se 1920 plus minus 1000 let. Ano, tak takhle to je. Nějak si to představuju. Já vždycky tím žastu, jak se řekne, tak prosím vás, tohle je první stopa, tohle je chleba z roku 1315. A všichni se tváří, že to je hotový, je podložený. Já si říkám, kdo na to přišel, jaký jsou ty důkazy, ale... To jsou ty forenzní vědci, kteří právě na ty otázky aplikují tu vědu, ten svůj obor, uh-huh. k tomu, aby se vyřešili tady ty problémy. No ale DNA není tak dlouho. Jak je dlouho DNA? Že se ví, že DNA může vést takové nebo... Tak to udělal to, ty první pokusy byly v roce 85-86, první případ ve Velké Británii a poměrně rychle se to začalo dělat i u nás v Československu. Teď jsem četl, že si můžu nechat udělat test DNA a že vy mě řeknete, nebo jiný forenzní věci, kde žije nejvíc lidí mě podobných podle DNA? No, tohle, jo, odkud pocházejí vaši předkové geografický původ, Blízký východ, subsaharská Afrika. Možná budeme bratranci anglosasové, já nevím. Hned se ke mně nehrňte, ale já to mám, čili já když to mám, tak když to mám... Když mi to ukáže, tak já se na to můžu upnout. Já říct, to je Británie. Tak. A porovná se to s databázem a to najdeme vaše bratrance. Počkejte, to ty lidi, co mají podobný DNA, to jsou místa, kde mají lidi prostě podobný DNA, teda? Jo. Jako lokality? Jednu část Y-chromozom, určitý úseky na Y-chromozomu mají podobný. Proto se předává tak jako příjmení. Váš tatínek Kraus vám předal nejenom Y-chromozom, ale i toho Krause a vy jste to zase předal na kluky, na toho. Pardon, hrade. Y-chromozom chápu a Krause? No, příjmení. Jo takhle, to jo, se jméno. To jde já myslel, že mám ještě nějakou buňku jako Krause. A u nás, Y-chromozom, Kraus buňku. A vlastně my, když prostě máme nějaký starý kosti, tak se i snažíme zjistit, jestli ten člověk žil v té lokalitě a podobně, že to porovnáme s tou současnou populací a můžeme se i dostat k tomu, že najdeme jeho žijící bratrance. No. Žijící? No, tak jeho... To může být někdy hrozný.
Ale tak... No a máte nějaký příklad třeba český populace, jak se to tak skládá, nebo na jo, co jo, to... Jo, jo, a jak, tím... jak to vypadá? Dobře. Dobře, jo, to se dá. No ale odkud je většina lidí, nebo jsou tam je nějaký... Je tady Mišuňk, je tady taková 30%, taková jedna skupina, jako slovanská se říká, ale ona to není tak slovanská, oni tu mají i vikingové a podobně. Jsou to v zásadě lidi, kurganská kultura, jsou ty jezdili na koníčkách a se proháněli po stepích. Jo, před těma 10 000 lety. Zase, a jsou to lidi, kteří tady byli už v době, kdy byla poslední doba ledová, vrcholila, takže se to stáhlo do nějakých útočišť. Tady, a těch je 30%, asi říkáte. 30%, no. Pak to jsou takový ty západoevropani, pak jako, no. Kterých je hodně okolo Atlantiku. Čili aspoň tohle bych mohl zjistit, jestli jsem od těch koničkářů, nebo jo, spíš jo, tady jo, z Atlantiku, jo, od Atlantiku. Jo, jo. To se zjistí z toho? To se zjistí a tam najdeme ty vaše bratrance a... A vy mě řeknete dneska, a já vám že řeknu, nejvíc lidí s takovou lidé na Oslo. Přesně tak. A takhle to, já jsem taky zjistil, že mám nejvíc bratranců Sever Dánska, jich Švédska. Vy máte Sever Dánska, to máte dobrý. To mám, docela jsem si uměl vybrat. To jste vybrat, si ulevil, no, ne, docela. No mohlo to být horší. No to jo, ten výběr je dodrozný někdy. A kde se tohle zadává? Jakože přišel a řekl, prosím vás, já bych se potřeboval vyjasnit. Já mu pak dám telefon a tam si to zadává. No ale dá se to dělat pro normální občany taky? No, teď, jo. My to děláme hlavně pro ty staré kosti, aby jsme zjistili vůbec něco o těch hrobech. No nejdřív starý. Odkud přišli, to je to, co nás zajímá. Až budou všechny hroby hotový a naše to dělat živý. Tak to na živý asi nedojde, ale ne. Daniel Vaněk! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na Skanou, u tady divadle Ponec, anebo u televizních obrazovek a uvolněte se, prosím.